Dobré ráno, přátelé. Budeme pokračovat v naší cestě Římanům 8. kapitolou. Nyní se nacházíme v 11. verši. A nezapomeňte, že záměrně používáme anglický překlad Passion. V 11. verši se říká toto. Ano, Bůh vzkřísil Ježíše k životu. A vzhledem k tomu, že Boží duch vzkříšení žije ve vás, vzkřísí k životu rovněž i vaše umírající těla tím stejným duchem, kterým vdechuje život do vás. Podívejme se na tuto mocnou pravdu. Ježíš vzkřísil Ježíše k životu. A ten stejný duch vzkříšeného života žije nyní v nás. Mnoho lidí nechápe, jak mocný tento duch vzkříšení je. This spirit is much more powerful than the spirit that raised Lazarus from the dead. Tento duch je mocnější než ten, který vzkřísil Lazara z mrtvých. Vysvětlím vám proč. Když Lazar zemřel a Ježíš jej vzkřísil z mrtvých, smrt nebyla poražena, byla pouze vytlačena. Bylo neuvěřitelné, že Lazar byl mrtvý 4 dny a poté byl vzkříšen z mrtvých. Poté ovšem znovu zemřel. Ovšem moc, která vzkřísila Ježíše z mrtvých, porazila smrt jednou provždy. Bible nám v knize Zjevení říká, že Ježíš smrt porazil, že má klíče od hádu a smrti. Ježíš nebyl mrtvý pouze fyzicky, ale i duchovně. Nezapomeňte, že smrt neznamená konec existence, ale oddělení. Ježíš byl zcela oddělen od Boha, protože on se za nás stal hříchem. Proto ho smrt sevřela, protože trestem za hřích je smrt. Dokonale si dokáži představit ten obrázek. Bible říká, že Ježíš se stoupil na 3 dny do hádu, do místa neuvěřitelné temnoty. A představuji se, jak ďábel okolo tančí a myslí si, že Ježíš je naprosto dostal. A poté, po 3 dnech, Duch Boží v té nejvyšší formě moci, Duch vzkříšení, vstoupil do hádu a přinesl Ježíši život. A Ježíš se obrací na ďábla a říká mu, večírek skončil. Dej mi klíče od hádu a smrti. Protože Ježíš porazil smrt. Poté už nikdy nezemřel. Má otázka zní, jak by to vypadalo, kdyby každý křesťan této pravdě věřil? Jaké by to bylo, kdyby každý křesťan věřil, že stejná moc je i v něm? Už by nás nic v životě nestresovalo.
Začali bychom chodit v této moci. Už bychom nedovolili, aby nás hřích zotročoval. Protože bychom vírou do této moci vstoupili. Pavel hovoří velmi jasně. Říká, vzhledem k tomu, že Boží duch vzkříšení žije ve vás, vzkřísí i vaše smrtelná těla stejným duchem, který vane ve vás. Takže zaprvé máme naději, která je větší než smrt. Smrt už nad námi nemá moc. Proto nerozumím způsobu, kterým křesťané přistupují ke smrti. Přistupují ke smrti, jako kdyby to byl konec. Ale to není konec. Je to jednoduše oddělení mého ducha od těla. A ten vzkříšený život, který je ve mně, mě přenese do nového nebeského příbytku. A tam už navždy budu pokračovat ve svém vítězném životě s Ježíšem. Dech ducha je nyní ve vás. Toho ducha, který vzkřísil Ježíše z mrtvých. A Bůh chce, abyste tomu uvěřili, byli s tímto duchem propojeni a žili tímto životem. Nám ovšem mnohokrát nedochází, oč vlastně kráčí. Procházíme problémy a naše první myšlenka se týká porážky. Co kdyby vaší první myšlenkou bylo to, že ve vás přebývá ta nejvyšší možná moc? Proč vždy hledáme řešení našich problémů někde okolo nás? Když ve skutečnosti je toto řešení uvnitř nás. Uvnitř nás je ta moc. Ty i já ji máme k dispozici. Učme se jí důvěřovat, věřit a podle ní žít. A když to budeme dělat, staneme se nezastavitelnou mocí v Boží ruce. Takže dnes uděláte toto. Budete si říkat, uvnitř mě je moc, která vzkřísila Ježíše z mrtvých. A budete přesvědčovat své srdce o této pravdě. Naslyšenou zítra.